Thank you.
Potřebuje splash damage proti Tyranské, aby ji porazila. A kvůli těm mempám přišel svůj splash. Teďka potřebuje rezit ještě jednu těžbou, aby mohla postavit ještě pár obchodů k sobě. Facility a který tam bylo hodně porazit. Jak měl byla určitý množství hektemplářů a kolosů, tak ho zničí. To je prostě už skoro neporazitelná kompozice. A musí se do té doby udržet. Skrýte, pojď mi šuškat, jak to vypadá do roušky. Thank you.
Řekuji, že líp pro Harpa. O dost. Je to mohlo být. A sakra. Je špatný, je špatný. No, to ty děkáš. No, ale jestli chce dom, tak jste nějaké. No, to je konec. Ať už to je konec. Nice. Nic. Vole, štěstí to snad nezmožné. Poslední ráno Maram Trazečínek Sus. We'll be right back.